místo psa je v posádce. Babička? Simonka? Čau, Simi. Spí? Máš domů sedačku? Nespíš, ale za chvilku budeš? Samozřejmě. Krásná žena. Hodinka ubytovala. My konečně vyrážíme na Imagine Dragons. Zkoušíme jít pěšky, je hezky. Konečně chvilka bez dítěte, bez malé. Babička hlídá a malá Sani snad nevypije babičku a ještě nám bude chtít někdy pohlídat. Nakupuješ jak maniak? No jasné, klepala jsem za půl roka na to. A co jsi už koupila? Tento rok jsem zasedlala na Karla. Tak vyrážíme se podívat na Vídeňskou státní operu. Babička tlačí Simonku. Šopování jsme řádně zvládli. Striedmo. Máma má jedničku. Mně to netrvalo jako vždycky celý den, ale jednu hodinu bylo hotovo. Že, mámo? A co jsi skoupila? Kabelku, tričko, šaty. A co ještě? Sprcháče. Asi všechno. A slušný nákup. Ahoj, Kaťko. Táta si koupil trička, běžecké boty, sportovní trenky, no a to je všechno. Čau, babo. A Simonka miluje fotár. No. Si mi daj papa? Daj papa. Podpírající si opilci. Jdeme se podívat na vídeňské tržiště. A Stan Lee z Marvelu žije. Krásná, úžasná katedrála. A já mám za sebou hodinu a půl utrpení v zaře. Asi 1,5 milionu lidí, ženských, kteří se přehrabovali v šatech, jako kdyby v nějaké vetešárně, jak si tam někdo může chodit něco nakoupit. Opravdu úplný peklo. A největší sranda, že jsme šli kupovat rifle, takže rifle samozřejmě nemáme, ale místo toho dvoje šaty a jakési body.
co tady paní Machalíková. A už jste postěžoval, že jsi byl hodinu a půl zare. Tak, do Vídní vídeňský řízek. S pivem a Simonka má svou nějakou kašičku. Kruci, zamborem, po obědě. Máma spokojená, babička spokojená, tatínek spokojený a Simonka tam. Už tak přepíná na půl mene. Dobrý majonezným salátem. Dobré, bylo to dobré. Jmen se tady toulat někde v uličkách Vídně. Parlamentu v rekonstrukci.